Zdravím všechny farmáře a farmářky a vítám vás u další fotbalové mini challenge na kanále Farmář Pepin / Radek Adam, protože jsem si změnil jméno na YouTube, ale asi si ho změním zpět, ale to je jedno. Prostě vás vítám na kanále všeho druhu a máme fotbal, takže dajte like, odběr, máte merče? Přesně. A jdeme na to. Takže rozehrávám. Au, chytil jsem. Co? A jdeme po něm. Tak ne? A mám zase jako retardy to. My jsme trošku retardovaný. A já jsem se sunul. Já nemám plavky, ale já budu běhat. Co já prdel za mnou? A co jako? Já tam chodím v trinkách. On je úchyl. Počkej, to je možná... Proč? Tak lidi. Au! Au! Tady co dojte. Kam to spadlo? Zajo. Jo. Ty to tady není. Ale kam? No, ještě tady máme jeden. No nic, hrajem. Hraj! Ještě tím hovnem. Tak. Ne. Ale, když tak tady lidi máme nějaký náhradní, jo. Tady vidíte. Tady jsou ještě nějaký. Au. A můžem tím hrát taky, no. Prostě ho to nedají. Tyčka! Tak. Ne! Tak to ne. To nepřipravím nikam. Jak to udělat, tíli? Jak to udělat? Aj! Au! Jo, kdo žije, tady se mě moří. Jako kot. Já si prdel. Sora, technický problém. Proč zadkem? Ne! Já nejsem otrok. Ne? No. A co mi dá gál? Au!
Víš, jaký budeš mít příjmení? Šafle. Nešlapej potom. Jo! Retardátoři. To není krunýř. Jo! Yes! O kurňa. Netrefil. Máme pak hokej. No. Jo! Ty ne! Nehrajme kokoti! Tam nejdou! On si se mi dělá prču furt. Tím ne! Máš takové nožičky? Nemůžeš hrát? Jo? No tady další není. Prčic. Sorry. No to šlápne! On to zase jak bába. A byl tam ten míč. Díky. Yes, lidi. Tak co to dělá? Tak jdi a nečum. Au! Jdeme. Zase! Dáme ten hokej. Je to fotbal, ne hokej. Tak se mějte.